Dámy a pánové, zde pan Hňa a pan Fiji a pan Ahoj. Superman. Pan DJ. A my pro vás natáčíme cyklovlog. A jelikož jsme teď nafetovaní kofeinem, tak to bude velice rychlý vlog. Hodně kofeinu. Spousty kofeinu, ano. A my teď jedeme rychlíčkem. A vidíme zvuky, ano. No, co bych vám řekl. Ahoj. Nevím, jestli mě slyšíte, protože tady fouká strašně moc větru. Tady jede auto, které je rychlejší než my. Zabijem to, jsme rychlejší. A jdeme za panem Supermanem. Pane Supermane, ahoj. Dobrý den, požil jsem kofein. Ano, to bude všechno. Takže to bude mezi tím vše, pokud se bude dít něco zajímavého, tak vás budeme informovat. Pa. Mějte se. Co máš dámy a pánové, jsme zpět, pokračujeme v našem vlogu cyklo a teď jsme v novém vlaku. Nejsme v rychlíku, teď jsme v motoráčku. Motoráček? Který jezdí na motorový olej. Ano, na fritovaný motorový olej. Když k nám přidal pan Jiří. Ano. Kterého si možná pamatujete z vlogu, nebo taky ne. Nepamatuju. A paní Míša. Značka, kterou si nepamatujete z ničeho. Která je žena... Zde Lukáš, ano, to můžete vidět, jak ji ušťastňuje. Tamhle Jindřiška. Po které tajně touží pan Jiřík, ale to nikomu neříkejte. Máme. Verču. Teď už ne. Aničku. A Jindřicha. No, pršilo, ale to půjde. A papa, je to velice dobré. No, to je dobrý. Divě se. Jdi do prdele. On mi chtěl spapat baget. A? Jelikož už vám nemám co říct. Míro, tak tato část, ano. Víš, se dostanu k narozeninám. Tvoje kolo. Tak část tohoto vlogu končí a pokud se bude dít opět něco zajímavého, tak s vámi spojíme a zatím pa pa. Pánové, zde pokračujeme našeho vlogu s Daňkami a Danicemi. Daně a Daně. A pan Jiřík, který je prasátko domácí. To je prasátko čínské. Ano, to je čínské prasátko, je takové malinké a... A ňuňa se. A my se loučíme i s Daňkami a Danicemi a s tím papa. Odjez. Dámy a pánové, je zde pokračování našeho vlogu. Šobaní, motherfucker, motherfuck. Ano, a jsme ubytování zde, je to takovej menší koncentrační tábor, ale... Who gives a shit? Motherfuck you. Mor. Ne zapí. Ahoj. Jiříku, jdeme. Zatím pápa. A pánové, je zde mléčný vlog. Máme jogurtové mléko. Já jsem si také koupil mléčný. Ano, všichni máme jogurtové mléko. Měli bychom si čupnout. Za 21 korun. Je to velice ňamózní. Tady od této kravičky. Ona nám podojila toto mléko. Luky to takhle vynačkal s cecíkem. Takhle se vyrábí mléko. Počkej, musí. Velice lahodný mok. A my pokračujeme v naší cestě. Papa. Takže dámy a pánové, jsme zpět u našeho vlogu a pan Luky papá klobásu, která mu spadla na zem. Ježiš, ne, kefir, ne. Nezapomeň, že mu to odpuklo. Ano, užij si ty kamínky, ty vlasy, ty všechny. Představ si, kolik lidí tam takhle odklepávalo. No, kurva. Kolik lidí tam třeba fluslo na to místo a to mi tam spadne ta 30 cm klobása. Bože můj. A chleba se bude dobrá. A to je paní Gábinka, kterou asi ještě neznáte. Kolik jsem se tam vysral? Ahoj! To je moje! Ahoj! A teď záběr na Jiříka.
6. Ona je velice tlustý. A ta teď umřeš. Ne, nezabí, ne! Hej chlapci, můžem si vzít... Vezmeme si chleba. Chleba? Chleba? Chleba v pondělí? No to já jsem zajíc. On retardovaný není, on se také nechová. Chleba v pondělí, dneska je nejšťastnější den mýho života. Tak dámy a pánové, začneme. Paha. Surprise, motherfucker. Je zde další pokračování našeho vlogu a ty jsme tu s panem Pepou, kterého jste mohli vidět před chvílí, s panem Jiříkem. Nadar. S panem Fridžim. Pan Bouch je pryč, protože nám ho ukradli cikáni a my se jdeme pomoct. A teď jsme na naučné stavce. Víte, babak svíně. Stane. Jídlo. Krumačí jídlo. Pane Míro, držíte? Ano. Pane Míro. Říko, nadzvedni tu suku. Otoč jednu. Viděli jste někdo dům voskovej figurín? Jestli jo, stejně jako já, tak vás se tady bude děsit. No, babi? Ne. Co? Ne. Přistejte se. To byl přistejte se. Jirko, máš průse. No, jsou skrytý kamery, já jsem to nevěděl. Co to je? Říkám, myslíš, že to je bahno? Žádný na kozi. Ne. Počkej, tady jsou asi taky, ne? Počkej. Jo, to tady tak. Jsi fakt idiot. Má zlomenej krk, chudá. Ty, tak frajer. Já si počkám na Jindřišku. Točíš furt? Ano. To je kapr, jak svíň, já ču na něj. To stáhnu, to spápa. Ryba. Ryba. Čelisti. Co to tam za tím? To ty voskový figurín se stekají. Můžu hrozně daleko. Já nic nevidím. Počkej, můžeme pozorovat ptactvo. Počkej, já nic nevidím. Nemusíš to zaplatit? Nevím. My jdeme na film, takže pápa. Dámy a pánové, je zde pokračování našeho vlogu a tentokrát zde budou šermířské souboje na život a smrt. Jiřík mi urazil hada. Papa. Pro rytířů a sličných pan potěšení, mám zde královské prohlášení. Turnaj budiš započnut, ať teče krev, ať vítěz zdobí list v říjnu a poražený nechť prachu nají se. Co to děláš, kurva? Krev. Turnaj budiš započnut. Ty vole, buď. Do prdele! Já teď vidím hovno, počkej. Au! Ne! Ta helma je na hovno! A jsi na hovno. Bleb. Jau! Sličný syre, to ti nefér hra. Já máte nyní, pravdu, sire. Vy nyní svou helmu sejměte.
Ano, vyhrál jsem. Zajistě. Bába. Ty jo, půjdeš srát. Uděláme jim stop. Že dámy a pánové, teď jsme v ráji. Jsme v konopném poli. A všude, všude tráv. Ej, kámo, tam je to líbí, pozrš to. Jdem tam. Policajti. Počeším to, ty vole. O, tady to voní. Bohužel. Bohužel je to jenom technické konopí, takže z toho asi nějak moc nezbohatneme. Ale to nevadí. Já si vezmu tady ještě jedno. A dám to rodičům. Ale marihuana, kokaina, heroina. A krek. Je to ganja? Tak už to bál. Vy jste věřili. Třeba podívejte na ten krásný les. Cannabis indica. Ne, ty kroky se pěj. Drž hubu. Co o tom uvěřej. Takže... Já bych tady bydlal. My se loučíme z konopného pole. Ještě se ozvím. Takže dámy a pánové, je zde další část našeho vlogu. Já jsem si splnil takový menší sen, nebo sen prostě. Chtěl jsem se podívat na jedno místo a teď jsem tady. Je to zámek. Co? Zámek Červená Lhota. A víte, proč je červená? A Jiřík vám poví pověst o tom, proč je tenhle zámek vlastně červený. Pověst, a netýká se to menstruace. Pověst říká, že kráva chtěla vytáhnout z okna krucifix, ale vypadla s ním a padla na kamen a je nám zima. A prostě se roztíká ta krev a ona nešla přetřít, tak to dali na červeno. Ale popravdě to je tak, že nějaký debil řekl, ať je to na červeno, tak to natře na červeno. A vy byli bohatý, ne? Tak. Jo, máte? Jestli někdo z vás neviděl? Což teda asi většina, jo. A jestli nějak rozhodně doporučuje, je to tam hezký a ten průvodce je taky fajn, no. Můžu ještě takový menší komentář. V předchozím vlogu, části vlogu jste viděli, jak jsme navštívili takové políčko. S marihuanou. No a... Jo, teď to trošku tam a je cítit v celý Červený Lhotě. Průvodce se tam usmál. A veškerá naše kamarádka osazenstvo, no vlastně lidi z jiné školy se nám smáli, že jsme zasraný hulové. A tak trošku jsme se tam nedejchali těch výparů, takže... takže... takže s tím dneska na svém plný bágu. Ještě bych vám ukázal tohle, protože je to fakt hezký. Tady tak zahrady. Prostě renesance, že jo, to je celkově hezké. Je to fakt pěkný, stojí to za to. Určitě navštivte, pokud jste ještě neudělali a Jiříku, ty tady neplivej. Pardon. Dáme páva? Dáme páva. Tak zatím páva. Poslední den, část temno. Jsme v Jindřichově Hradci. A všude jsou tu cikáni. Všude. A jelikož je velice nemáme rádi. Nikdo. Ani já. Budeme hladit, až je vyhladíme. Jdeme do Army Shopu. Tam jdete taky? Jdeme do Army Shopu, abyste si nakoupili zbraně a... Paní profesorko, chcete být s námi ve vlogu? Cože? Chcete být s námi ve vlogu? Na videu? Já nevím, co to bylo. To je na internetu, to máme, to je... No. Takovina. To je naše paní profesorka. Jo, teď tam jsem, jo? Tak, stačí. Stačí. A my teď společně jdeme do Army Shopu. Dáme si koupit teleskopické obuše. Aby jsme se měli jak brát. Je to tu hezké. Vidí ho rodné město. Uvidíš se na tohle. Ano, zde byl vychováván Fidži. Taky se to na něm podepsalo. Tady nám malý Petr Flajžík. Zde měli mý rodiče ve svatební hostinu. Dobrým slovem yes. Smyslá. Bílý paní. To bude zatím vše. Asi všechno. Zatím pápa. A vy to vidíte v televizních novinách o televize Nova o rasismu. Ano.
Papa. Dámy a pánové, jsme na tajné výpravě z chatky a je zde pokračování našeho vlogu. Johnny, pověs nám tady něco. Řeknu ti, že jsi pěkná buzna, protože jsi nový kous. A to je tam Dej. A to je real Míra, že jsem nový kous. To asi vystřihnu. Jsem Štěpán Vojáček a Míra, že jsem nový kous. Ne, kecá, je to Jonáš Vývek. A hraje za RC Zvíčany, bydlí nevím kde. Hraju 6-7, řekni 6-7. Hraje 6-7. 6-7. A tady je pan Pěťa Máslo, pověz nám něco. Mrtko! Ten hraje, co se mu zrovna hodí, víš co? Já hraju 12 nebo 13, mrtko. Pozdrav mámu. Ahoj mami! Zdravím tě, nejsem na mrtky. Takže paní Máslova, taky zdravím svoji mámu, syn. Nejsem zhulenej, mami, nejsem, výjimečně nejsem zhulenej, už jsem vyhrál. No. Nemám houbičky v sobě, sorry, už nebyly. No, Vanessa, pověz něco do vlogu, budeš ne, to, Vanessa, že... prosím tě, ať neříkám. Dobře, jak ty nic neříkej. Sochy, co? Mluv do vlogu. Tvoje máma je... Mírová máma no, je úžasná. No, teď jsi mi to málem vypnul, ty demen. Já ti řeknu, že jsi buzna. Mírová máma je úplně úžasná žena. Ale jo. Všichni jí mají moc rádi. Ty vole, fakt. Kolej to chatka. Nevím, hej, Vančo. Peťo, pověs něco do vlogu. Peťo, jsi hrozně posraná. Ahoj, jsem. Takže jsi posraná. Tak bys byla fakt frajer. Tak jo. Já chci vidět ten progres. Progres. Dámy a pánové. Chci vidět ten progres. Nasrát. Papa, ahoj. Na shledanou. Přestaňte tolik řvát, prosím. Papa. Takže dámy a pánové, je to tu. Skončil nám cyklový let, cyklovlog. A já doufám, že se vám vlog líbil. Že se vám líbily věci, co jsme vám dělali. Ať už to byly věci slušný i neslušný. A to je asi všechno. Já se za všechny účastníky toho cyklovýletu, co byly zmíněný ve vlogu, se s vámi loučím a zatím pa pa.